jsem na nič. Ale to jsou ligáči, jo. Ale to jsou ligáči. Tak mi pás gol. Levé strany, pravé strany. To je všecko slyšet, ne? Hraje v autu, tak se na to dívej! Ještě
tě do ruky rovně. Balon musím jít. Nevíš, co to říště? Jdu to ze země a máš to. Dobře. Ale bez balonu.
Nahazené. Jo. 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 Jo.